Krásný den, milí plamínci, já vás tady vítám dnes snad u krátkého videa. Doufám, že tady to video si přitáhne přesně ty, co přitáhnout má, a dnes to bude pro vás, pro ženy, protože máme takové aktuální téma, což je ženství, rozžehnutí toho vnitřního plamene v nás jako v ženách. A tady to video tvořím pro ty, které si to video zavolá, takže nechám to čistě na duši, na vesmíru, kdo to video uvidí a kdo ne. Ale pro ty z vás, co ho vidíte, tak je to určitě nějaký vzkaz, je to nějaká pobídka pro to, abyste mohli změnit tu vaši cestu. Nejen tu dvojplamenou, ale i vůbec takovou tu životní cestu. Protože my ženy opravdu někdy máme tendenci fungovat z té mužské energie. A když fungujeme z té mužské energie, tak se v tom necítíme dobře. Jo, že opravdu, když se potom napojíte na tu svoji ženskou energii, tak se cítíte víc v harmonii, v lásce, ten život tak víc plyne, když jste spojení sama se sebou. Takže pokud vás tady tohle volá a chtěli byste v tomhle pomoci, tak jsem právě vytvořila takový speciální balíček pro vás, pro ženy, které tady to video vidí, není to náhoda, takže ale uvidíte podle sebe, podle vaší duše. Je to balíček 4 meditací, které vám právě pomůžou v tom, že se napojíme zpátky na ten náš pramen ženství, což je důležité z toho důvodu, že z toho pramene ženství potom vychází právě ta naše vnitřní síla. Síla jako té ženy. A pokud ten pramen už je vyschlý, nebo teče jen velmi málo, tak v podstatě ta naše síla ženy není skoro vůbec žádná. Takže to, co se naučíme, je právě najít si v sobě ten pramen ženství, kde se nachází, podíváme se do něj, budeme ho samozřejmě léčit a necháme tu vodu znovu proudit. Znovu rozžehneme ten plamínek, anebo znovu ten pramen toho ženství naplníme. Naučíme se samozřejmě pracovat i se svou životní energií, s energií vlastně toho ženství, která je s tím spojená, je to energie kundalíny, takže jsou tam i dvě meditace na to, aby jsme se s ní první spojili, aby jsme se ji naučili vůbec vnímat. A druhá je plné splynutí právě tady s tou energií. A tady ta energie vám pomůže rozsvítit vlastně tu vaši ženskou energii k tomu, aby se vám i zvýšila ta životní energie, zvýšilo se vám potom i vědomí jako té ženy. A potom následně tady po těch meditacích je ta meditace splynutí s bohyní, což je nádherná meditace, je úžasná, já ji prostě miluju. A dám si ji dneska asi taky, si ji poslechnu. A tam se naučíme vidět sami sebe jako tu bohyni, jako tu ženu v celé té své kráse, až mám úplně husí kůži, v celé té energii, kterou my jako ženy máme, ale zapomněli jsme ji. Takže pokud vás tady to volá, moje milé ženy, víly, tak vás samozřejmě uvítám tady v tomhle programu. Tady ten program je dostupný teda pouze v březnu, tak aby jsme to měli opravdu aktuálně při těch energiích. Cena je taky v pohodě, myslím si, takže kdo opravdu chcete a chcete se se mnou takhle posunout a zažívat ten život zase víc v té harmonii, tak se na vás budu těšit, protože ono opravdu má velký vliv na to, v jaké energii, jako my vědomé ženy jsme. A pokud jsme v té mužské energii, tak ani ty vztahy nám nefungují tak, jak bychom chtěli. Takže to je opravdu jedna z prvních věcí, která je potřeba se na to podívat, aby jsme fungovali z té energie, z které máme. Takže jo, prý to už stačí, že tady to video si najdou přesně ti lidé, kteří budou chtít se posunout. Takže já se na vás, holky, moc těším. Ty meditace už vám potom zůstávají a jsou vlastně o 50% levnější, jo, protože jsou tam 4 meditace a ta cena je ještě menší než za 2. Takže opravdu myslím si, že kdo budete chtít, tak tady tu šanci máte se posunout. Já to dělám samozřejmě pro vás, abych vám nějak pomohla, protože cítím, že to je právě to moje poslání a záleží už jenom na vás, jak vy se rozhodnete. Viděla jsem tady ještě číslo 03, což je boží vedení, takže
Věřím, že tady to video přesně božský vesmírně vedeno k těm, kteří ho potřebují a určitě to není náhoda, že ho vidíte právě vy. Tak jo, mějte se moc a moc krásně a těším se zase někdy u dalšího videa. Ahoj.